Xaver se bere toto video kvůli autorským právům. Já jsem si jenom udělat anketu, kdo koukal. To je všechno. On se kouká i na tle přiněj. Přesto, že byste nekoukali normálně. Jo. Takže přátelé, máme po všem a uvidíme. Úplně jednoduchý. 3,5 minuty jsem hovořil a zhruba 10 minut se ptali na nejrůznější věci, zejména na obsah pro mladé občany a mladé diváky. Zajímala je tvorba České televize pro mladé divačstvo, to znamená, že jistě budou nějakým způsobem cílit na to, aby ten v případě zvolení ten mladý člověk nebo se kontroloval spíš činnost pro mladé diváky v případě zvolení. Celá borci, protože vlastně já tam mluvil a v tu chvíli okamžitě, já tady koukám na vaše video na YouTube, já vás teda neznám, ale už tady koukám na to video, jo, a hned to jakoby listovali, hned jako si prověřovali, co jsem zač, jo, měli tam ty své notebooky a už jeli a super, jako fakt jsou pohotoví, takže si všichni našli to svoje, co potřebovali a ptali se hlavně na ty věci pro mladé. Před mnou tam byl člověk, proti kterému nemám skoro žádné zkušenosti, protože on dělá i pro Českou televizi, dělal dramaturgii pro Maneš Bolka Polívky, takže jsem na to takovou koukal, říkám, tak to je opravdu AC Milan a já jsem jako FC Liberec prostě, který jede na to hřiště AC Milan a chce tam jako vyhrát. No tak jsem zvědavý, jestli máte nějaký dotaz, jenom rychle, pokud jste se koukali, tak se zeptejte a jinak to ukončím, jenom pro vás, pro diváky. A teďkon se snažím dojet do svého bydliště a nějakým způsobem se to uchopit a nějakým způsobem si to zanalyzovat. Jo? Protože to bylo moje první slyšení tohohle z druhu. Nejsem jako sběrač funkcí, že jo? Ale když tam řeknu nějakou blbost nebo něco, tak to chci vidět, abych viděl pro příště, kdyby něco takového bylo. A mám vysl v puse úplně totálně. Pán přede mnou se taky stěžoval. Já už se nepamatuji, jak se jmenuje, já mám ty jména strašně blbou paměť. Ale ještě před ním byl pán, který přišel obhajující radní České televize a například mu tam poslanci vyčítali, že až posledních půl rok nebo posledních pár měsíců dává svůj hlas najevo, přestože všechno kritizuje, prý nevykazoval žádnou činnost a že se jim zdá, že to dělá to ozývání se a tu kritiku jenom proto, že chce být znovu zvolen. Že jako mají docela zajímavý postřehy. Docela to nevypadalo, jako že tam prostě ospali, čekají, až to skončí. Naopak, byli velmi zvídaví, takže za to opravdu chválím. A musím říct, že to je opravdu jako eňoňoňo. A jinak, pokud chcete vidět, jak jsem si vedl, tak já jsem od známého Lukáše, tím tomu děkuju, který mi to nabídnul, tak ten to nahrál. A já to potom dám na web, ale myslím si, že dnes to nestihnu, že až zítra. Takže pokud by někoho zajímalo, co jsem tam říkal, na co se mě ptali a tak, tak to bude asi k dispozici zítra na webu. Koukejte na kartu Komunita na YouTube, koukejte na všechny ostatní sociální sítě a já to tam nahraju a popřípadě bych vám to ještě pustil příští úterý, až budu vysílat. To bude úplně nejlepší asi. Takže toliko úvodem, zatím jakoby jsem vám chtěl jako svěřit své pocity. Moje pocity jsou takový, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct, to je pro mě hlavní. Já jsem si vytvořil takový mustr, takový poloscénář, nebyl to scénář, byly tam jenom body. Tohleto body, tohleto a prostě co chci mu říct a říkal jsem to vlastními slovy, já to jinak jako neumím, jinak bych to musel číst vyloženě. Když třeba dělám politicky nekorektní zprávy, tak to vyloženě čtu. Ale když dělám nějaký jiný věci, tak tam si napíšu body a okomentuju to z místa v tu chvíli, jak to cítím. A takhle jsem to udělal stejně. Pozitiva. Měl jsem odpověď na každou otázku. Čekal jsem, že mě tam přidusej víc. Takže jsem si říkal, že mě budou zkoušet zákon. Ty zákony jsem měl takovou trochu v hlavě. Bál jsem si, že se tam v nějakým paragrafu zmýlím nebo něco. Ale to je nějak nezajímalo. Je zajímá ta praktická činnost.
Každého kandidáta se poslanec zeptal, pan místopředseda, tuším, volebního výboru, se zeptal, jestli nezastává funkce v žádném spolku a nejedná v zájmu žádného spolku, což nejednám. Na to je moje v úvozovkách kariéra v tomto smyslu příliš krátká na to, aby si na mě vytvořil vliv nějaký lobbysta z nějaký neziskovky. Takže v tomhletom. A to je tak všechno. Pokud máte nějakou otázku, tak rychle zodpovím. Za chviličku mě čeká vystupování z auta. Chtěl jsem to udělat fakt krátký, abyste jako věděli, že to proběhlo, v pořádku. A teď vlastně 54 kandidátů, 12, 26, 2, 24, 48. Takže přesně 4,5, 1:4,5 je šance na to, že se dostanu vyloženě do toho dalšího kola. A pak je šance 1:3, takže 1:13, jak jsem říkal včera, je, že se do toho dostanu. Tím pádem musím jako na rovinu říct, že nejsem favoritem, bude to hodně waffles, jestli to vůbec projde, ale rozhodně neházím flintu do žita, nejel jsem se jenom zúčastnit. Pokud olympionik jede, že chce skončit 20., tak by olympionik měl, že chce zkusit vyhrát, a tak to beru. Chci zkusit aspoň tu bramboru teda, když ne tu medaili, ale brambora taky stačí. V tomto případě jsou 4 místa vítězný, ne 3, takže to je výhoda. A to je tak všechno. Pokud nemáte otázku, tak já tady ten přenos vypnu a vy se můžete sledovat web, kde zítra zkusím dát ten záznam a pokud se mi to nepovede, tak vám ho při nejhorším přehraju na streamu. Mimochodem, na streamu v úterý už bychom měli vědět, zda to bude mít smysl řešit, protože někdy ke konci týdne si myslím, že ta volba v jejich jako interním režimu nějakým způsobem proběhne a 12 jmen, které postoupily dál a stanou se těmi jako finalisty a do té doby nevíme nic, takže si myslím, že v úterý bychom mohli vědět, jestli vůbec má cenu řešit nějakou radu České televize. Můžeme taky se jako pousmát nad tím, že jsem se teda zúčastnil, ale taky můžeme řešit, jakou mám šanci. Uvidíme všechno. Je to, šance jsou nízké, ale nikoli nulové. Já vám děkuji za pozornost a takový ty klasické věci, sdílejte, odebírejte a tak dále, vy to znáte. Děkuji vám mnohokrát za pozornost a přeji hezký den. Naschledanou všem.